Nie ma to na mnie. Thank you.
Stopci, rávej to včas. Pojď toho dopředu. Máši, za tebou je hráč. Agi je tam. No. Dobrý. Pěkně. A jeď. Ještě Hodíku. Hezký. Hodíku. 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 Hodí
Hej, pojď rád, nestůj tam. Kubo! Jdi na to! Dobrý, nevadí, dobrý se podlova. Znova! Se zastaví. Až piči, jak chci míš, jdu se. Kubo, jedu. Jedi, Kubo. Ano, ajde, pojď, pojď rád! Pojď spát, pojď spát! Dobré jedro, ještě za pohou jedro, výborně! Hezký jedro! Krás! Ne, kouš! Hezký mír! Paráda! Pěkně, dobře je to! Jedro, vytáhni to mít dopředu! Aťo, pojď rád! Nevadí, pojďte hrát, nevadí, vůbec. Polejně. Rajem! Váši hráče! Bojuj! Raj, raj! Polejně, Matyáši, polejně! Nabízejte se. Pozor, bedlová. Tak. Dáma, no.
Thank you.
Aneš. Skočí. No, máš tam Maťu. Jedu, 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 j
Tomi, Gera. Pojďte, pojďte se toho sejbat. Jdi do míče, Tome, co stojí? Ještě! Nenech ho! Pojď, Aleško! Pojď, se můžu po!
Tome, postav si to chvíru, ale teď to Kubo, jo? Tady vyšší, ať se trefí hráče. Kubo, sleduj balo. Sám. Hrubý faul. Pepo, ty ruce, co? Přihrávejte si včas. Thank you.
Woo!
Dude.